písky jiřinou hlavu. To jsem vlastně já. Nedá se přijít a říct mi, tady je kniha, chcete ji přeložit. Já prostě musím mít důvod tomu člověku nebo tomu dílu nějak sloužit. Jedna paní jako přišla a říkala, já jsem myslela, že vy vůbec neexistujete a jestli existujete, že jste strašně stará paní, kolik jste toho udělala. Tak existuju, aspoň doufám.